Kdy se objednat na těhotenské focení? Za mě je to hodně individuální. Jako doporučuje se někdy ten, já nevím, 34. týden třeba, ale záleží na vás a vašem bříšku. Někdo má vidět bříško dřív, někdo později, někdo se později cítí úplně jako velryba, takže prostě přijďte, jak to budete cítit. Jo? Počítejte teda s tím, že termín určitě nebude druhý den. Většinou je to ten měsíc přibližně, no. Někdy ve výjimečných případech jsem schopná najít termíny do týdne a někdy u speciálních balíčků, jako je těhotenské plus newborn focení, tak tam jsou termíny prostě privilegium a tam se opravdu pro vás, pro těch pár vybraných, nechávám místo v kalendáři, abych vám mohla poskytnout vždycky ten nejlepší termín.